Kde jste, Kyle? Čekám tu celou věčnost. No, čekat mě nebaví. Potřebuju něco dělat. Připraveny, pane. Dobře, republika začíná být samolivá. Podcenili nás. Tohle jim ukáže, co se stane zrádců. Jasný, pokračujeme. Chtějí tu základnu vyhodit do vzduchu. Musím zastavit odpočet. Máme tu vetřelce. Zaujměte pozice. Připraven. Prokažte se. Nezlažil jsem se. Se nedivím, co jsem měl na téhleče. To je Imperium. Tak jo, ještě 4.
Tak jo, ještě 4. Tak jo, ještě 4.
Ještě tři.
Už jenom dvě. Yeah.
Zlaďte se. Je tam někdo?
A je to. Radši bych se měl vrátit k lodi.